Přejte si to, co si chcete přát, nebo to, co jste si napsali. Myslete na Ježíška a pusťte mu své přání. Napočítám ve 3, 2, 1, teď! Krásné Vánoce přejeme a děkujeme Ježíšku. Je to krásný. Ježíšek bude mít plný ruce práce. Pokud se balonku nechce, otřete je, ať nejsou mokré. Dámy a pánové, pověste Pardubice, kam se ještě zdravíme. Ať žijí všichni, kteří si něco přejí. Krásné Vánoce roku 2015 vám přejeme. Tímto jsme je oficiálně zahájili. Taky já hodně z Pardubice, nádherný Vánoce. Hodně štěstí, lásky a zdraví. Přítel? Je to moc krásně. Václav Vidra. Impuls pro vaši knihu. Přejeme vám krásné Vánoce a těšíme se příští rok na další vypouštění. A děkuji tímto.